Poslední 3 roky dávám studený sprchy a tohle jsou nejlepší benefity, kterých jsem si všimnul. Asi ten největší kopák před školou, prací, který můžeš dostat, není káva, není to Turek posranej, ale je to fakt ta ledová sprcha, kdy tam vlezeš a už se ti nechce spát najednou, jo? Necítíš úplně pocit únavy po tom, co jsi umrznul. A zároveň ta disciplína, která se fakt propíše do celého dne, jo? Kdy ty se ráno donutíš do tohohle, věřím, že pro velkou část lidí jako nejtěžší část z celého dne, tak pak ti potom všechno přijde, že už je jednodušší, jo? Máš následně pocit, že přes ten den zvládneš cokoliv, potom co překonáš tuhle obrovskou bariéru. Když jsem s ním začínal, tak mi to obrovsky pomohlo s pletí a celkově s jebákama. Zase studená voda ti zatahuje pory. No a v neposlední řadě ten testák, jak ti tohle pomůže zvednout hladinu testosteronu. Nejvíc bro science studie a vysvětlení, který jsem na tohle našel, jsou takový. Představ si, že máš koule a do nich proudí nějaká krev. Ve studené vodě v chladu se zúží cévy, takže tam proudí méně krve a následně, když se roztáhnou zase, až se zahřeješ, tak tam proudí víc krve. S tím se v nich tvoří víc hormonů a zároveň i víc testáků.